7 poeziomatů, tedy přístrojů, které recitují, zpívají, zvoní či vyprávějí příběhy o odsunu německého obyvatelstva po druhé světové válce, je nově umístěno u opuštěných kostelů v pohraničí. Nový projekt spolku Piana na ulici kavárníka Ondřeje Kobzy poukazuje také na příběhy jednotlivců a uskupení, jež se snaží o záchranu unikátních kulturních památek. Poezimat je taková podivná roura, když zatočíte klikou, tak se vytvoří elektřina a je tam 20 nahrávek, které nějak souvisí s tím místem. Nejde jenom o poezii, je tam i třeba jenom zvuk, píseň, vzpomínka. Jakoby tam vyvěrala paměť toho místa na povrch, jakoby to byl proud zvukovej, paměťovej, který tam jako najednou tomu člověku něco říká. A těch 7 poezimatů u těch opuštěných kostelů je poprvé, kdy jsou v krajině. Najednou to vytváří jako atmosféru, jako by to byla někde tam zakopaná ponorka. Je to takový cizorodý. A v té krajině to vypadá opravdu jako nějak jako UFO. Poeziomaty rozmisťuje jejich autor Ondřej Kobza od roku 2015. Lidé si je tak mohou poslechnout ve více než 20 českých i zahraničních měst. Poeziomaty ale prošly vývojem, díky kterému už nepotřebují připojení k elektrické síti. Energii člověk vytvoří právě zatočením klikou. To vedlo k nápadu umístit poeziomaty ke kostelům, které po odsunu českých Němců postupně chátraly. Kobza pak oslovil Česko-německý fond budoucnosti, který mu pomohl vytipovat většinu míst, propojil ho s místními spolky a podílel se na dramaturgii poeziomatů. Jejich podporou chce fond zviditelnit odkaz bývalých německých obyvatel v českých zemích a vyzdvihnout pozitivní česko-německou spolupráci po roce 1989. Schöne und auch in gewisser Weise leichtere Art, sich mit der Geschichte auseinanderzusetzen, dass man nicht immer über die Probleme, über die Traumata spricht, diskutiert, sondern dass man einfach vor Ort zusammen in den Regionen gemeinsam auch das Schöne entdeckt, was dort einmal war, die gemeinsame Geschichte zwischen Deutschen und Tschechen und das auf eine Weise den Menschen näher bringt, die nicht immer so problematisierend ist, sondern einfach auch ihnen bewusst macht, es gibt eine tolle Tradition, an die man anknüpfen kann. Poeziomaty od léta stojí v různých oblastech bývalých Sudet. Místní spolky a jednotlivci, kteří se rozhodli pro záchranu zchátralých staveb, si spolupráci na projektu pochvalují. Podle nich poeziomaty už nyní lákají do pohraničí turisty a zájemce o památky a historii.